Problém je benefiční akce kamarádů a přátel Lumíra a Schönbrennera. Jak už přesmyčka v názvu napovídá, nikdo ze zúčastněných vystavovatelů nemá problém s lemem a vyjádřením podpory alespoň touto cestou. Ne náhodou má akce podtext With a little help from my friends, protože to přesně, doslova a beze zbytku, vyjadřuje celou náplň. Akce se jmenuje Problém a je to benefiční výstava mých kamarádů, kteří se věnují umění, ať už fotkám, sochám nebo obrazům. Hraje tady další kapela mých kamarádů, ta se jmenuje Vražda krásy a případný výtěžek z prodeje těch artefaktů bude věnován pomocným klapkám. Lem je v očích nás všech zúčastněných, kteří mu tímto vyjadřujeme podporu, nejvhodnějším kandidátem na post senátora za Plzeň. Proto se v tomto prostoru sešlo tolik děl od sochařů, malířů i fotografů a celé to zarámovala kapela Vražda krásy. Je to takováhle kostka. A pravda je taková, že ta šestka, kterou tam má, tak my jsme se zkoušeli hodit šestku nebo jedničku, trojku, ale jak hážu, tak hážu. Takhle šestka. Pokud bych nespravedlivě měl zmínit některé z vystavujících, tak ze sochařů je to Franta Bálek, Vince Česák, Jarda Šindelář, z fotografů je to Pepa Kuda, Honza Košťál, Pěna Milan Váchal a ještě mnozí další. Chtěl bych se všem poděkovat, že se zúčastnili této atrakce a doufám, že to bude skutečně ku prospěch věci. A zvláště bych chtěl poděkovat také své dceři, které jsem dal své první fotky, takže to je jejich první výstava. A mému zesnulému kamarádovi Vildovi Šedivcovi, takže Vildo, díky. Výtěžek z prodeje vystavených děl půjde z části na činnost pomocných tlapek, což má také symbolickou hodnotu. A dalo by se to také volně přeložit, leme, i my chceme, abys byl ty naším průvodcem a prodlouženou rukou. My pak můžeme dál v klidu tvořit, protože budeme vědět, že máme zastání v osobě správného člověka na správném místě.